Michale, vítám tě u Snowlines Online Academy. Já se jmenuji Štěpán a udělám analýzu tvého videa. Než začneme s analýzou tvého videa, tak se podíváme na jízdě Tomáše, kam vlastně směřujeme, čeho bychom chtěli dosáhnout. Když se podíváš na Tomášovu stopu, tak za ním zůstává pěkná, kulatá, kontrolovaná stopa, která vytváří pěkně písmeno S. Když se tady podíváme na Tomášův postoj, jde vidět, že všechny klouby, jako jsou boky, kolena a kotníky, jsou rovnoměrně a odpovídajícně pokrčeny. A tady tenhle postoj umožňuje lyžaři stát pěkně uprostřed lyží, což mu na druhou stranu opět umožňuje lyže správně a lehce ovládat. Ruce jsou lehce na stranu, lehce dopředu a velmi důležitá věc je, že jádro, to znamená tady střed těla, je aktivováno a zpevněno. To znamená nohy pomáhají otáčet lyže tam, kam chceme jet. A horní polovina těla zůstává pasivnější. A tady tohle otáčení nohou do oblouku následuje. Tohle je velmi, velmi důležitá lyžařská pozice, která mi umožňuje držet v oblouku rovnováhu. A taky mi umožňuje to, abych měl zatížení a tlak na vnější lyži. Tak můžem říct, že tvůj postoj není vůbec špatný. Všechny segmenty těla, kyčle, kolena i kotníky jsou pokrčeny. V tenhle moment oblouku jsi stabilní a připravený jet dále. Začínáš se narovnávat, čímž dochází také k narovnání kyčelního kloubu. No, nepatrně i kolena, kotníky, ale to je ještě v pořádku. Hlavní problém je ten narovnaný kyčelní kloub. Díky tomu způsobuje, že se vlastně dostáváš dozadu. Nebo se snaží zatáčet je horní polovina těla a nohy teprve následují. No, dobře, to taky tady jde vidět, že lyže směřují ještě dlouho tímhle směrem, ale tělo už se snaží zatáčet, tělo už se snaží natáčet do oblouku. Když se podíváme Tomáše, Tomáš zůstává pořád v kompaktní a lehce pokrčené pozici. No, proto může celou dobu stát pěkně uprostřed a nad lyžema, že se celý nakláníš směrem do oblouku, kdežto u Tomáše jde vidět takzvané zalomení těla a směrem do oblouku se pohybují kyčle.